Dobrej balón! Je na lidi! Ale koukou. Ne, já ne. Ty víš, že je jednu pravačku, ne? Ne. A to je tu levačku. Robi. Prostě. Ježiš, sorry, já jsem to kruto. Raduno, přijde, Raduno! Prosím, Raduno. To vlastně je dobré. Paní, prosím. Ne. Zvrde. Nezhodě hlavu na ty. Vole, co jsem ti kurva udělal? Žiješ, vole, to stačí. Žiješ, a to mi se jde. Ještě budu jít, ale boši. Jdeš se radši. Na to zase vtipadeš ty.